Kdybychom se podívali na Richarda Cantillona. Richard Cantillon žil 1680 až 1734. Zase není to podstatné, no, aby jsme tak věděli, v jakém období se pohybujeme. Ale Cantillon teda byl Angličan, který tedy žil v Paříži, žil tedy ve Francii. No a Cantillon v podstatě tedy patří těm předchůdcům klasické ekonomie, to znamená, zase není to ani merkantilista, ani klasik, je to prostě něco mezi tím, znamená takový ten předchůdce. Tak, co je u Cantillona podstatného? My v jednom tom následujícím videu se také budeme zabývat takzvanými fyziokraty. Fyziokraté byli lidé, kteří tvrdili, že podstatou nebo prostě důležitou součástí všeho je prostě půda. Jinak řečeno, že půda je základní zdroj veškerého bohatství. Nebo respektive můžeme říct základní zdroj bohatství. No a Cantillon vlastně existoval ještě před těmito fyziokraty, víceméně můžeme říct, a Cantillon právě už také tvrdil, že půda je velice důležitá. A potom v budoucnu, tím pádem, až jakoby ty fyziokraté se začali víc projevovat, tak právě měli Cantillona poměrně v oblibě, protože s ním jakoby měli vlastně stejný názor, že půda je důležitá. Jo, v tom byl vlastně Cantillon trochu odlišný od těch předcházejících autorů, že Cantillon skutečně tvrdil, že pro bohatství jako takové je důležitá půda, že ta půda je skutečně zdroj toho bohatství. My se ale hlavně podíváme na jinou věc ohledně Cantillona, protože Cantillon byl bankovní úředník, tak to znamená, že zase se pohyboval v té oblasti peněz a známe takzvaný Cantillonův efekt. A ten se pochopitelně peněz týká. Cantillonův efekt říká, že vliv peněz na cenovou hladinu záleží na tom, u koho peníze skončí, to znamená, kdo ty peníze vlastně nakonec dostane. My se podíváme, jak on to vlastně myslel. Tady máme na obrázku nějaký důl. Dejme tomu, že se tam třeba těží zlato. No a tady máme. To bude majitel toho dolu. No, takže máme důl, tam se těží zlato a tady máme majitele toho dolu. No a to zlato, to pochopitelně ono se vytěží, že ho buď se prodá nebo něco takového. No a takže z toho dolu pochopitelně plynou tomu majiteli nějaký prachy, že jo. No a když mu plynou prachy, tak ten majitel zase ty prachy nějakým způsobem rozděluje mezi ty pracovníky v tom dole. Musí jim pochopitelně něco platit. Jo, že tady má nějaký pracovníky. Tak, to jsou naši pracovníci. No a tyhle ty pracovníci, ono u nich se prostě předpokládá, že oni, když dostanou takhle ty peníze, to znamená nějakou tu mzdu, to dostanou prostě zaplacen na tu svoji práci, kterou dělají v tom dole, takže oni ty peníze zpravidla dají na spotřebu. Jak řečeno, prostě půjdu a budou si kupovat třeba jídlo, oblečení a podobně. To znamená, začnou spotřebovat. No jenže jakmile v nějaké ekonomice roste spotřeba, to znamená, začne se nakupovat, no tak obchodníci většinou dělají co? No, zvyšují se ceny, které roste poptávka. To znamená, tady můžeme vidět, že jakmile ty prachy z toho dolu, respektive ty peníze, které vlastně ten důl jakoby udělá, jdou tomu majiteli, tak nakonec to skončí tím, že prostě rostou ceny. Protože majitel to dá těm svým pracovníkům, co mu v tom dole makají, že jo, musí jim něco zaplatit za práci. Ty si to vemou a půjdou prostě do krámu, koupí si jídlo, oblečení a td. No a tím pádem, jakmile lidi poptávají, že jo, hodně, tak výrobci udělají co? No, výrobci začnou zvyšovat ceny. To znamená, to je takový ten první příklad. Tak, můžeme vidět, že teda, jakmile ty peníze jdou prostě přes toho majitele, tak to nakonec končí, že vzrostou ceny. Potom je ale, Cantillon ale říkal, že to takhle vždycky být nemusí, že může ještě nastat druhá situace. Tady máme nějaký vlajky, tohle to by měla být vlajka Velké Británie, tohle to USA, jestli teda pan Google nelhal. Tak, o co jde? Tady v podstatě jde o to, že Cantillon tvrdil, že ty peníze mohou do nějaké země, třeba tu, budeme brát v úvahu tu Velkou Británii, přijít na základě aktivní obchodní bilance, což není víceméně nic nového. Aktivní obchodní bilance znamená, že export je větší než import. Pro jednoduchost budeme předpokládat, že žádný import neexistuje. Jo, budeme uvažovat prostě jenom export. Jo? To jsme si už vysvětlovali u těch merkantilistů. O co jde? Prostě máme Velkou Británii, tadyhle máme USA. Z Velké Británie dovezeme takhle jeden výrobek v hodnotě 10. Jo, to je nějaký výrobek, dovezeme do USA.
No a oni nám pochopitelně za ten výrobek, takhle zpátky těch 10, zaplatěj. To znamená, výrobek v hodnotě 10 jsme exportovali a oni nám těch 10 korun, nebo respektive tady asi 10 liber, nebo co to mají v té Velké Británii, tak nám zaplatěj. Tak. No a teď on jde v podstatě o to, že takhle se dostali do té ekonomiky peníze. Stejně jako tadyhle z toho dolu. No, se prostě tam se něco vytěžilo, tak se do ekonomiky, kde je ten majitel, prostě dostali prachy. Tady se ale dostali na základě aktivní obchodní bilance, to znamená, že export je větší než import. My tady import neuvažujeme, takže máme jenom export, takže to musí být aktivní obchodní bilance. Tak, to znamená, takhle do USA se teda dovez výrobek za 10 liber a takhle zpátky jdou ty peníze, že jo? Protože když tam něco vyvezete, tak pochopitelně to chcete taky zaplatit. No tak oni vám to musí zaplatit zpátky, jo? Těhle těch 10. Tak, teď se sem dostali ty peníze. Otázka je, kdo těch 10, jako tadyhle v té Anglii, vlastně dostane. No, podstatou je v tom, že to dostanou nějaký obchodníci. Dobré, obchodníci vyvážejí. Jo, tak je jasný, že ty prachy, když se jim zaplatí zpátky, jak to zase skončí u obchodníku. Jenže obchodníci, ty nebudou ty prachy dávat na spotřebu, kde u obchodníků se předpokládá, že oni už prostě jsou bohatý. Jo, tak oni už si prostě ty prachy na tu spotřebu už dávno mají, jo. Takže má ty nový peníze, které takhle získají, tak oni je, naopak můžeme říct, investují. To znamená, investují je do svých třeba továren, jo, fabrik a podobně. A tím pádem to nejde na spotřebu, tím pádem nedochází k takovému růstu cen. Jo, to znamená, že v tomhle případě ty peníze mají spíše vliv na růst výroby a samotného obchodu. Protože ty peníze, jakmile ty obchodníci investují do těch svých továren, tak ty továrny budou ještě víc vyrábět, tím pádem ještě víc se bude exportovat a zase ještě víc peněz půjde do Velké Británie nebo do té ekonomiky a tím pádem zase se bude ještě víc investovat a tak dále a tak dále. To znamená, tady to nevede k tomu, že by rostla cenová hladina, respektive nerostou ceny, ale spíše roste výroba, obchod, jo. Tak. Takže to bychom měli tadyhle Cantillona. Cantillon teda ještě jednou rychlosti projedeme, co jsme to dělali. Říkali jsme Cantillon, předchůdce klasické ekonomie. Jako jeden z prvních tvrdil, že podstatou bohatství je půda, tím teda dělal na velký dojem na ty fyziokraty, se kterými se seznámíme v následujících videích. Potom jsme si říkali něco ten Cantillonův efekt, že vliv peněz na cenovou hladinu záleží na tom, u koho ty peníze skončej. Tady, když máme tady ten příklad vlastně s tím dolem, tak to znamená, že pokud ty peníze prostě takhle jdou přes toho majitele a skončí u těch pracovníků, u těch obyčejných pracovníků, tak oni to dají na spotřebu a tím pádem rostou ceny. Jenže pokud ty prachy přes tady aktivní obchodní bilanci skončí u obchodníků, ne u dělníků, ale u obchodníků, tak ty obchodníci už mají těch peněz dost, má tyhle ty nový prachy, nemusí dávat na spotřebu, ale spíše investují do těch svých továren a fabrik. Tím pádem to vede spíše k tomu, když se investuje více do továrny, že ta továrna ještě víc vyrábí, to znamená ještě více zvyšuje ta výroba, produkce a obchod.